Tak dál, superstar! Potichu, uslyší tě hlídač. Teď mi pomoct se odsud dostat. OK, zeptám se hlídače. Ne, snaží se mě dostat. Pryč? Odsud? Ne, myslím to, Protože je to její práce. ale já ji neznám. To dává smysl. Budu tě chránit. Gregory, potřebuji, aby ses mi dostal do díry. Máš štěstí, že hlavní vchod je ještě otevřený, což je divné. Protože je čas, kdyby... Kurňa. Tak co teď budem dělat? Po Pizzaplexu by měly být další východy, ale nevím, kde jsou. Mapa zdarma. Už asi vím, kde jsou, ale vyžadujou bezpečnostní pasy. Jaký máš? Na fotku a na vstup? Jo, ty jsou na hovno. Freddy! Kdo to byl? Kdo? To dítě, které si naspal právě do žaludku. Viděla jsem ho. Divné, já nic neviděl. Ale... Mapa zdarma. Co? Zem si mapu. Ne ty idioty, já tu žiju. Co to To bylo? bylo co? Te- Ale koukni, v mé díře nic není. Já tě sleduju, Freddy. Já jsem nejlepší. Tak jo, superstar, pojďme na nějaký ty pasy. Freddy, jsi tam? Použil jsem svůj vstupní pás, abych získal pás do školky. Abych hledal pás úrovni zabezpečení 1. A teď jsem v prolezačce a myslím, že umřu. Prolezačka, hned tam budu. Jsem tady. Ten strašidelný měsíc mě pronásleduje. Velmi se bojím, Gregory, ale s ním budu se snažit pomoct. Skvělá práce, Gregory. Teď, když máš ten pas, tak máš přístup k dalším částím Pizzaplexu. Je mi špatně. Nejsou tady záchody. Potřebuješ chcankopás nebo sračkopás? Oba? O ne, Gregory, my už neděláme žádný chcanku sračkopásy. Ne od sračky roku 07. Cože? Freddy! Kurňa, rychle, Gregory, vlez do mé díry. Přesně tomu říká díra. Je konec. Jsme tu pro to dítě. Rock and roll! Přátelé, on Gregory potřebuje naši pomoc. Potřebuje být odveden. Ale já tomu nerozumím. Říkám, že by to neměl být. Měl by být v Montyho krokodilským golfu. Ne! Rock and roll! Vemte to dítě. Počkejte, nemůžu vás nechat. Freddy, teď je to hračka. Co s tím jako uděláš? Piu! Freddy, ty jsi čura! Vy jste čuráci! Omlouvám se, jen se snažím chránit Gregoryho, než bude moct opustit bezpečný Pizzaplex. Že o co se snažíme je přimět ho, aby opustil Pizzaplex. No, to je to, co jsi chtěl, že, Gregory? No asi jo, ale... Uvidíme se příště. Rock and roll!